Čau, tady Wiglek společně s Duffem. A hrajeme Rainbow Six Siege. A hrajeme za operátora Ash na mapě Horská Bouda, Chajda, Sranda. A jo, jdeme najít bombu. Oh, takže jsou zase v garáži, už tady vidím spoustu retardovaných lidí, je tady Mira, je tam armor, je tam elektrika, pohodis. No, takže se uvidíme, já bych to asi vzal hlavním vchodem, možná by to chtělo termita vrát. To asi hodím. Ne, tam jsou dva. Kde? Já jsem byl už dole. A kudy jsi tam jako vlezl? Jsem tam skočil poklopem. To nemají vůbec reforce ani jeden. Aha. Bandy, když tak mám brokovnici. A to je ten poklop, by the way. To je Mighty Force. To ne, musíš jít do toho, do obýváku. No tam rovně a doprava. Doprava, rovně. Doleva. No. Je tam měl bandit možná. Zkus tam skočit prostě. Už tam bude nebo... Jo, je tam. Bacha, srdčko! Přebijím. Já jsem přebíjel. A teď no, můj... Jebali, tak. A, no, ne, ale, asi ne, ale... Já jsem přebíjel. Nevadí, no. Tak zabil jsem toho jednoho. Co? Čakal to tam vyřeší hlava za hlavou. Nazdar. Čekal má všechno, má nejlepší zbraně z éry. Má nejvíc. Čekal tam prostě naběhne a pořádně za mnou vystřílí všechny, prostě, víš co. Jsem první. Oh, shit, Sherlock. Kleška, no to mě pojde. Tak vezmeme velký room. Sem kamery se hodí navíc, taky ty tajný. Co kameruje, buzera? Pořádně to zakameruje. Doka, a Frostka, Jagger, Kapkan, Deutschland Power. Trapika, jas. Ochu, léto, muchy všude, normálně. Zabíjet všechno. On, neboť agresivní na zvířata. To je velice dosti otravné zvíře. A co? No, a jako... A jako... Ano, ale si zaslouží stěžit, víš co? Prostě jim pavouka a dožije. To bylo agresivní. To nejde mi přeskočit teď. Tak, teď hodíme kameru, to se akrát hodí. Tak, já již ne. Jedna autíčko dole. Tady je druhá kamerka. Ta uvidí sem. A třetí kameru potřebuji zafixovat někam se. Very interesting. Tak. Pojď, vyběhni mi ve kněm.
One downstairs. One downstairs. Jeden je na spodních schodech, jo? Aha! A jeden mě zabil z těch schodů, kde jsou trny. One upstairs, camping heaven. Right, Jäger. Camping, watch this room. Capcan, back. Behind. Behind. Jo, super. Je se sekla kamera asi. Je, jsem zase. Režim podpory? Jo, je se sekla kamera, nevidím nic. Pěkně. Dobrý. No. Neřeknu ti asi kde kdo je, protože už není... Protože už není žádná kamera a myslím, že byl někde před tebou tady. Nice, do it. Pěkně. To poslední byl někde tam před tebou, no, jestli se tam nezabil. Play on time. 15 seconds. 10 seconds to go. Na Ačko ti běžel asi. 5 seconds remaining. Pěkně, Duffe! Ty jsi rozený hráč, prostě Rainbow Six. Bum, jednička. Prostě easy peasy, kámo. 4 killy. Nevím, co si děláme. Jo, umřel jsem, no, protože prostě ty psi jsou prostě najetý, no. Klasika. Tak já se vezmu na něco, na co mám jako jediný ve hře skin. Aše. Já postávám na krvom skin. Jo. Fakt. Doku jebi. Super, no. Jo, jeden kill do prčic. A protože byle jsem šel dozad a zabil mě prostě zase borec dozad, protože prostě jsem nevěděl, že ty na těch schodech tam čupí. Čupička. Já mám skoro 3 krabičí skoro než ty. Jo, super. No tak když čuper, čupí dozad furt. Eske. Ale kdyby se byl v jejich týmu, tak bude to pozitivně, byl by si štatný. No, jakože super je pozitivnost, vole, tvoje, ale prostě vždycky dostanu záda v týhle. Prostě lucky. Lucky je by. Vážně si to dali na první patro, to jsou blázni. Měli jsme si vzít granáty, uvíme se vždycky nejvíc zázeli granáty. A zase kostem se osam dále. Ty jsi mi to zrušil kameru. Ne, je tam jedna taková ta nepříjemná paní. Clash. Klavíra. Klavírka. Klavír, vole. Dobré, máte to tam nastavené. Drone
Já si myslím, že asi se bude čupět tady za tím ohnem. Aha, jo, on je nahoře. Jäger je nahoře. Kokůtek. OK, jeden dead. Aha. Help me! Help me! Kill! Kill! Vigil! Ty vole, dobré. Na mě skočil Vigil a... Ale no tak, proč chodí ven a začnou střílet do zadě, ty vole? Prostě Jäger mě začne střílet do prdele. Naš ávku, nevím, prostě jsem dostal hned instačku. Tak to bylo rychlý dead. Why you do this? Jak why you do this, vole, dostali jsme zase backdoor, vole. Kuchyňa. Basement, please. Já se vezmu echa. Ne. Echo? Echa. Vezmu si echo. Že echo je prostě frajeris. A frajeris prostě frajerem zůstane, chápeš? Až vezmu smoked. Frajer je frajer prostě. Smoky se. Budu spám píkovat. Jo. Na to je lepší sleč, ne? No. Protože je na to lepší? No sleč, když jdeš do druhou stranu, tam nabijeneš kladivem. No, a ne, jdu spát. Jo? Ano. I am yes. Pro. Ty boha, zase uchů. Ne. Já nevím, no. I am the magazine. Be advised, a bomb location has been compromised. No, no, bitch. Mi se udělám. Tím to do našeho však pojď. Jasné, vole. Je. Ale to nejde, proč? Aha, chápu. Bomb located by op 4. Aha. Tak. Twitch. Koukám na ty, na to window. Echo. Go back. Jeden garáž? Do zadně neodebíl si. Blackbeard jde dozad pěkně. A je levý jak prase. Mají ještě toho debila, toho koně. Já čekám, čekuju. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Kdy to klou? Mhm.
Nice. Ale no tak, já jsem se chtěl podívat na toho drona a najednou Blackbeard. Jak když by věděl prostě, já celou lidi čupím, říkám. Půjde, nepůjde. On prostě půjde, když se vždycky kouknu na kameru. To on prostě je... Nevím. Lucky bože, to není možný. To musí jít jenom štěstí toto, fakt. No ano, tak nic zase nic. Zase nic. Tak jsem Blackbeard, ano, prostě když potřebujete otravovat. Tak jakože smutný, jo. Jsem se, že jako dám víc killů. Co jako tam poslal ten jeden nehyb, říkám, tak třeba vyběhne tam z té strany, kouknu, nic, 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 tak se podívám na kameru. Co neudělám, Blackbeard, už ne, jak koko. Co tak má o 2 kily míň, ale přitom má skoro víc. Puš ne, jako kokot, mě, ano, ať já, pojď mě pušuj, prosím tě, hlavně jenom pušuj, to celý, co umíš tím Blackbeard. Lepší je, že mě prostě vždycky zabijou tím, že já prostě nemůžu ani mířit na ně, ano. Co je zas? Já nevím proč tvé, si nemůžu koupit normálně 2070 grafiku a čus. Tak, ty jsi budu jít na spodek, podek Claire. To nahoře. Čistě nahoře. A ah, jedu, jedu značil skoro všechny. Drone has been secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. To je hajzl, on mě hned objevil. Já nevím, co fakt jak šístka ty jo. Co? Půjdeš někdo? Půjde někdo z téhle strany nebo ne? Vypadá, že jako, že se jim nechce. Ty, tak teď jsem se lekl tak nehoráznou mocí. Nechápu, kudy se ale... Ne. Nahoru. Na schodech. Stairs, stairs. Nazdar, chů. Konečně jsi někoho babka. Ano, když jsem vylezl nahoru konečně, tak jo. Oha, je to 3-2. Je to 3-2?
Je to 3-2, no. Je to 3-2. Nevím kam jít, Phoenix Club, se mi líbí. Dolů. Valkyru. Jágr. Jaký Jágr? Jo, Jágr, vole. Nevím, jak se čte A s dvěma tečkou. Nevím německy. Jágr. Než prechtím do Člansky. Ich habe sich nach dem Stasa vergessen. Aha. Myš německy. Už tak jednu větu, vole. Pěkně. No. Myš německy? No. Co to znamenalo? Co? Ich habe sich nach dem Stasa vergessen. Myš taky, říkám, myš taky jednu větu, ale... No. A víš, co to znamená? Já nevím všechny velé slovíčka, už se to nepamatuju, už jsem na dolečko, hej. Hej, autíčko pojebané. Tvěle, já přemýšlím, kam dát kamery. Tak jednu bych mrsknul, asi sem nahoru. Bomb location compromised. Plan accordingly. 5 seconds and counting. Druhou bychom skrou hned sem nahoru. A třetí bych mrsknul do garáže. Ha. Už máte na kameře někoho? Z toho... Kde je ten vchod do té garáže? Hele, kousek ode mě byl. Garáž, ta garáž kde je? Potřebuji vidět přesně kde je ta garáž. Já nevím, skočím z okna. Stoupni si k té garáži. Já tady jsem. A je tam někdo, jo? Dva, dead. Jeden na schodech? Já je to 4, tohle se nemyslím. One stair. Up. Jeden je furt nahoře. Blin, spojevaný, ujebu! Já nic nevidím! Prostě nic nevidím! Prostě mě dá... Aha! Když jsem mu střelil celou dobu do té pojebané pistole. A mě ujebe prostě na random shot. Mě prostě... Já prostě nic neviděl, chápeš? Zase. Ach jo, já můžu vždycky na to, že nic nevidím. Blbajče. What the fuck, kdo tam hází basti? Trapnej operátor, fakt že jo. Perion tam, guys. To byl ten se z těch schodů, no. Pěkně. GG guys. Ooooo, jak to, že jsem předposlední? Jak to, že jsem poslední? Nejvíc kluzéry. Nevím. Jsem poslední. Ale tato hra byla mnohem lepší. Taky v tomhle bombou se asi pro vás dneska loučíme. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se to like, bylo sdílení a uvidíme se v dalšího videa. Čau.